Myslíte si, že vás to nikdy nemůže potkat? A potom stačí jednou zajít na tenis a váš život se změní. Úplně. Haló? Stojí ti. Kdo je to? Tak stojí ti. Víte, kolik je hodin? Hraj si s ním. Komu myslíte, že takhle pozdě voláte? Lidi spí. Zmáčkni ho. DVD edice uvádí Milujte.